Thunderbolt pilotovaný Radkem Malinovským. Ve své době tak to byla jednoduchá střílečka s pískovým motorem. Jak jsem říkal, ty spojenecké americké letouny budou poměrně velké proti těm třeba japonským zerům nebo ruským lavočkám. Ale byly to dále používané motory, protože americké letouny většinou využívaly hvězdicové motory, no a od toho byla daná i velikost potom skutečného letounu. Jak mi tady Radek Malinovský uvádí, tak bylo letectva USA tuto dobu. Jinak těmto letounům se díky tomu tvaru, myslím, že to bylo docela věrohodné, říkávalo džbán. Podívejte se při tom pomalém průletu, nádherně pomalý průlet, můžete fotografovat, když to stačíte, tak se přesvědčíte o tom opravdu tvaru a o té přezdívce, kterou si tento letoun zasloužil. Jinak vyrobeno bylo 12,5 tisíc tohoto typu letadla, což je opravdu veliký počet. Bylo otázka, kolik se dostalo do konce druhé světové války. Rychlostních letounů, třeba v Renault, možná, že jste viděli televizi, nebo jste si stáhli na internetu závody letadel okolo pilonu v Renault. Tam právě třeba na pilotu Thunderbirdu letají v úpravách různě karetně. Výrobou stavebnic mají to perfektně zmáknuté, jak to říká. Perfektně zmáknutou pilotáž má i Radek Malinovský. Potleskem poděkujeme za předvedení návěnou Thunderbirda. 20 10 kg váhy, 50 motor. To, co máte v tabletě,